Já vás tady všechny vítám radostně v knihovně Václava Havla. S velikou radostí, protože dnešní večer je věnovaný nové knize našeho milého návštěvníka, nejen návštěvníka, ale i autora Miloše Dolezala. To vy všichni víte, co jste přišli, ale taky by mě zajímalo, zda vám v hlavě rezonují názvy, například jako je Obec, Podivice, Ezechiel v Kopřivách, protože mě vždycky fascinovalo, že Miloš je pro mě jeden vlastně z nejlepších básníků dneška. A zároveň, jako například v knize České feferony, dokáže svůj svoji schopnost věci popsat, vytáhnout z reality a dokáže to nejen teda v básni, ale i v novinovém textu sloupku při práci v novinách, v reportáži pro dejme tomu jiný noviny, jakož i v řadě knih, které jsou věnované osobnostem naší nedávné historie, často lidem tvrdě pronásledovaným totalitními režimy. Já myslím, že ta kniha, jako bychom dnes zemřít měli, která je věnovaná životu a umučení čilštského faráře Toufara, že to je taky jedna z podstatných knih tohodle století. A zároveň mě fascinuje vlastně, že Miloš dokáže věnovat svou energii nejen teda těm osobám, který asi spousta z nás bere jako jakýsi svorníky doby nebo svý duchovní učitele, učitelky. Ale v této poslední knize, kterou jsem nakladatel poslal a která je před příchodem posledních z vás zdoufale vyprodaná, v této knize se věnuje osobám vlastně jaksi z té druhé strany, s těm, kteří svojí činností nějak podle mě drhli o pekelný brány. Jo, a je to teda kniha, která se jmenuje Čurda z hlíny. A já vám přečtu, protože ten program je před vytištěním, měl tady být kratičkou anotaci pro vás, který ještě nedrželi v rukou. Tři dokumentární povídky z protektorátu. Jak reaguje člověk v bezních situacích? Jaké následky nese spolupráce s okupantem či úpis ďáblu? Naše novodobá historie není dlážděna jen hrdinstvím, obětavostí a zásadovostí, ale také selháváním, zrádcovstvím a kolaborací. Tři tváře, tři české příběhy. Příslušník gestapa Felkl z Bělé, parašutista Čurda z Hlíny a konfident gestapa Bušta z Cerekve. A dneska tady nevítáme jenom Miloše, ale taky Daniela Štrobla. Dobrý den. Tedy odborníka, který působil v Centru pro výzkum stresu i v několika armádních misích. A ukázky z té nové knihy bude číst herec Hynek Šmelář. Takže já teďka předávám slovo Milošovi. No, děkuji, Achime, za milé uvítání a vám, milí přátelé, děkuji, že jste přišli dnes večer podpořit uvedení této knížky. Samozřejmě taky poděkování patří nakladatelství Host, které se té knížky ujalo, a všem lidem, kteří se na té knížce podíleli, ať už to byli redaktoři nebo archiváři. Taky tady je jedna archivářka Jana Slabiňáková, která mi pomohla dohledávat některé věci v archivu bezpečnostních složek, takže samozřejmě i dík patří jí. Čurda z Hlíny. Ta knížka se tak jmenuje, je to samozřejmě konkrétní aluze na to, že Karel Čurda, parašutista, příslušník paraskupiny Audistens, pocházel z nové, v případě Staré Hlíny, u Třeboně, malé vesnice, nebo dvou vesnice vlastně, kdo se tam byl, kdo to místo zná, tak si dokáže představit, co je to vlastně za území, ale současně je to taky aluze na to, že ta hlína je něco mazlavého, něco křehkého, něco, co vlastně se dá strašně rychle rozbít. No a zdá se, že vlastně všechny tyhle tři příběhy těchto lidí, a vlastně to taky může to být i aluze na to, že člověk byl stvořen z hlíny, ne? Takže je to všechno aluze na to, že člověk je bytost nesmírně křehká a já se také v té knížce nestylizuju do nějakého soudce, který by měl posuzovat viny a zásluhy těchto tří s prominutím parchantů. Spíš mojí jako snahu bylo co nej
nejsilněji a nejblíže se přiblížit skutečnosti, pravdě a vedle sebe umístit jednotlivé epizody či části příběhu těch tří mužů, tří Čechoslováků, řekněme, a ať ty soudy si udělá čtenář sám. Možná na začátku bych přečet motto, které jsem k té knížce, do té knížky vložil, a je to citát z básně našeho vzácného přítele a výborného vzácného českého básníka Zbyňka Hejdy. Je to citát z básně Variace na Gellnera. Zůstanou vody, zůstanou lesy. Města zabydlí nový lid. Někoho pověsí, jiného nepověsí. A dál se bude šťastně žít. A myslím si, že tohle velice jaksi pregnantně a přesně charakterizuje i ten první příběh. Bohuslava Bušty z Cerekve na Vysočině, člověka, který bych řekl, nebo charakterizoval jako spodinu národa, který se sám nebyl schopen uživit, ale vlastně příležitost, aby nějak fungoval, tak mu dal teprve nacistický totalitní režim, to znamená vznik protektorátu Čechy a Morava. On se díky svému strýci, nájemci hotelu Svoboda v Horní Cerekvi, stal konfidentem táborského gestapa a nebyl to žádný, řekl bych, ideově věrný nacista, ale byl to totální prospěchář, který z toho, že do kriminálu dostával české vlastence, měl peníze, měl samozřejmě ten, našel jsem v archivu bezpečnostních složek přesně ten honorářový, jak se to jmenuje, honorářovou listinu, sazebník, ano, sazebník, kde bylo přesně odlišeno, co za koho dostane. Měl z toho prospěch i hmotný, dostával vyšší příděly jídla a samozřejmě po těch začených také některé věci, jako radiopřijímač, tu motorku, tu něco jiného. Takže to byl vyloženě taková, řekl bych, česká sedlina, které využil totalitní režim a stal se prostě jako exponovaným, placeným konfidentem gestapa. Oni tehdy v průběhu roku 1942, 43 a 44 vytvořili na Vysočině takzvané volavčí sítě. Bušta byl jeden z těch, kteří se v tom velice angažoval, hráli velice takovou rafinovanou hru, převlečení v uvozovkách za české odbojáře, vymysleli bunkr, partizánský bunkr, do kterého Bušta jako takzvaný odbojář a s dalšími svými kolegy dostávali kluky, mladé kluky z Vysočiny, z Humpolecka, z Pelřimovska a skrze to je vlastně pak i dostali do kriminálu. Mimochodem, ty volavčí sítě pak velice využívala, výstižně využívala taky komunistická státní bezpečnost, inspirovaná právě těmi volavčími sítěmi gestapa, známé akci Kameny, kde fingovala prostě takzvaný přechod, že jo, do západního Německa a tak dále a tak dále. Státní bezpečnost byla, komunistická státní bezpečnost byla právě těmi gestapáckými volavčími sítí velice, velice inspirována. K tomu Buštovi je třeba říci, že on byl pak po válce začen, hned se přiznal k tomu, co spáchal. Do roku 1946 byl držen ve vazební věznici okresního soudu v Humpolci, ale těsně před soudem se mu podařilo za takových zvláštních okolností zmizet a díky taky některým zpravodajcům, ruským zpravodajcům, lidem z NKVD se mu podařilo přejít do ruské zóny v Rakousku a tam jeho stopa svým způsobem mizí. Příbuzní, se kterými já jsem mluvil v 90. letech, tvrdili, že dostávali od něj ještě pohledy pod jiným jménem samozřejmě v 90. letech a pak někdy v roce 95-96 korespondence Buštova utichla, to znamená, že pravděpodobně zemřel v západní části Německa někdy v 90. letech nepotrestán, přestože ten Kutnohorský soud ho odsoudil v nepřítomnosti k trestu smrti za jeho zločiny. Tak.
SGSA. Bohuši, tady to podepiš. Zaručuju ti, že se budeš mít rozhodně líp než s jehlou a nití. U nás si oči neskazíš, tomu věř. Blbče, Němci to vyhrajou a budem se mít dobře. Bohuš Pušta u strýce hoteliéra podepisuje přihlášku do NSGSA. Národně socialistická garda slovanských aktivistů, ve které stojí. Jsem pohotový bezpodmínečně splnit program vůdce a říšského kancléře Adolfa Hitlera se slibem vojenské věrnosti. Scházejí se v sálku Policarova hotelu, zdraví se hajlováním, čtou si Hitlerovy projevy, nechají se před oltáříkem sestaveným ze svastiky, orlic a portrétu vůdce fotit, občas je přijede povzbudit vedoucí z Jihlavy, pupkatý Leffler s masitou tváří, který však musí následně rukovat do Wehrmachtu na ruskou frontu, odkud jim do cerekve píše, aby i oni, věrní aktivisté, vstoupili do boje s ruským bolševismem a přihlásili se na východní frontu podpořit myšlenku vítězné a věčné Germánie. Komu by se však chtělo z tepla hotelové kuchyně do stalingradské Sibérie? Hakoši u strejce. Po okolí se už ví, že u policera se scházejí hakoši. A není radno před nimi mluvit nahlas. Není to moc platné. Během roku 1941 je v cerekvi a okolí na policarovo upozornění zatčeno 25 mužů. Třeba ponocný Havel za to, že napsal na most Ať žije Stalin, tesař Bílek za vyprávění frku na Göringa, zedník Němec, že je Benešovec a bývalý národní socialista, synovec Bohouš se u strýce přiučuje a stává se informátorem Sicherheitsdienstu nacistické zpravodajské služby. Jezdí vlakem a jak lasice nastražuje uši a poslouchá, co si spolucestující vyprávějí. Na kole po soumraku objíždí okolní vsi a pod okny hospod a stavení si zapisuje, o čem se hovoří. Vše hlásí Františku Ticháčkovi, tedy teď už Franci Tichačkovi z německého oddělení okresního úřadu v Pelhřimově. Bohuž je aktivní i agilní. Za zprávy dostane lahev koňaku, cigarety, někdy jen známky na dopisy. Na Tichačkovu žádost napíše kostrbatým písmem svůj životopis. Jmenuji se Bohuslav Pušta, narodil jsem se 23.11.1909 v cerekvi jako syn Emanuela a Antonie, rozené policarové, bytem číslo popisné 184, svobodný, vůdci Heil. Za 3 týdny je pozván do tábora. Ke kriminálnímu asistentovi gestapa Karlu Kirchnerovi. Bohuš se dobře oblékne a pečlivě si před budovou u kapesního zrcátka vyčeše svou pěšinku. Padnou si do oka. Kirchner pochází z Jihlavy, je o 4 roky mladší než Bohuš, ale už má 3 děti. Vysočinu poznal dobře a i ten český ksindl. Dříve býval obyčejným domovníkem a vrátným, ale udělal docela slušnou kariéru u gestapa. Mám pochopení pro obyčejnský lidi, kteří se nebrání výzvám. Zná dobře hotel Svoboda. Máš fajn strejce. Ta jeho husí paštička, víš, že německý národ potřebuje v protektorátu dobré spolupracovníky a ty libové párečky z Kostelce, kteří nám budou pomáhat vyčistit tenhle prostor od té židobolševické lůzy. Domluví se rychle. Kirchner vyplňuje kartu. Chvíli přemýšlí nad krycím jménem. Pak dostane nápad a vypíše Cvirn. Nit. Si přece krejčí. Šikovnej krejčí. Co nám bude pomáhat šít sítě. Bohuš dostane číslo 1216 a pro všechny případy ještě druhé krycí jméno Franta. Pražská řídící úřadovna gestapa mu za týden vystaví falešné doklady na jméno Jiří Král, úředník z Prahy.
a dostane i novou pracovní knížku. Sazebník. Kirchner mu pak ve svém bytě předloží chlapskou dohodu. Pevná měsíční odměna 500 až 1500 K. Za zprávy vedoucí k odhalení hospodářských zločinů 300 K. Za zvlášť důležitá odhalení 500 K. Při úspěších jednorázová odměna 2000 až 10 000 K. Náhrada výloh, cestovné, stravné. Za zprávy vedoucí k odhalení nebezpečného nepřítele též odměna oděvem zabaveným úřadovnou, uhlí, cigarety, lihoviny, potravinové lístky. Vlastně neokomentoval trošku tu buštovskou situaci té české spodiny, které protektorát umožnil vystoupit z toho skrytu. Vždycky, když čteme nebo slyšíme o historických, ať už hrdinech, ale možná ještě víc o těch, co selhali, a když půjdeme ještě dál, můžeme jít až k Sabinovi, tak by nás mělo zarazit to, jak je to nadčasový. Ten buštá vůbec není produkt své doby. Když to vezmu hodně, tedy to zúžím na tu psychologickou profilaci, tak koho tady máme? Máme tu člověka, který v životě nic moc nedokázal. To, že má řemeslo, to by ho mohlo klidně živit, ale tam je zajímavý jeden moment, svobodný. To je dost zvláštní. Chlap přes 30 a svobodný. Já nevím, jak vypadal, jestli měl nějaké postižení, ale přinejmenším jako psycholog vím, že musel být dost frustrován. A vůbec by to nebylo poprvé. Vůbec by to nebylo poprvé, kdybychom měli tak přízemní důvod jako sexuálně frustrovaného muže, který se cítí bezmocný, v podstatě impotentní, byť nemyslím medicínsky, ale duševně. A v okamžiku, kdy mu nějaká ideologie, a teď je úplně jedno, kterou, co tam dosadím do té rovnice, jestli to bude nacismus, komunismus, anebo v tuto dobu, v současné době třeba radikální islám, mu nabídne kompenzaci tohodle handicapu a komplexu méněcenosti, jak by řekl Adler, tak je to velmi svůdné. A já třeba osobně, to je čistě moje hypotéza, si vůbec nemyslím, že ten člověk to dělal primárně pro peníze. Ty peníze jsou symbolickým vyjádřením důležitým, která do té doby mu chyběla. A potom to, jak tam třeba jste slyšeli, jak on poslouchal aktivně pod těmi okny, uvědomte si, že ten člověk v tu chvíli najednou zakouší obrovskou moc. Moc málem Pána Boha nad životem a smrtí. Prostě zaslechnu něco, teď to někde řeknu a něco se fakt stane. Ten člověk, kterýho jsem zaslechl a prásknul, skončí na šibenici v kriminále a to jsem byl já, kdo to udělal. A ty peníze pouze jaksi symbolicky vyjadřují míru toho, jak to bylo užitečné pro toho, kdo mu zabezpečí tu moc. A tenhle ten profil vlastně člověka, jinými slovy zkrátím to, frustrovaný jedinec společností a opačným pohlavím v tomto případě odmítaný, kterému nějaká instituce dá možnost si vykompenzovat tu velikou frustraci a hněv na druhé, to je naprosto nadčasový příběh. A úplně stejně bychom ten příběh velmi podobný, velmi podobné rysy, bychom mohli najít například u současných teroristických atentátníků. Zpravidla svobodní, sexuálně frustrovaní muži s pocitem nevýznamnosti, s pocitem zbytečnosti a najednou z možností být mocní a ukázat světu, tady jsem, tady mě máte, tohle všechno já umím. Druhý příběh, nazvaný Kary, můj manžel, příběh manželů Felklových, se pokouší dotknout příběhu příslušníka kladenského gestapa Oskara Felkla, muže, který se narodil v Nové Bystřici u Poličky v takovém malém německém jazykovém ostrově, takže víceméně od dětství inklinující k německé kultuře.
On se za první republiky stal československým četníkem, působil v řadě míst Vysočiny, v Zahrádce, u Oče nad Sázavou, v Červených Janovicích jako československý četník a hned po okupaci se velmi agilně přihlásil k německé národnosti a vstoupil do služeb gestapa, nejdřív jako samozřejmě jazykově dobře vybaven česko-německy, tak jako tlumočník gestapa v Kolíně a následně pak jeho kariéra vstoupala, až se stal kriminálním asistentem gestapa na Kladně a stal se tam příslušníkem gestapa právě v době, kdy přichází rok 1942, kdy do Prahy přijíždí Reinhard Heydrich, říšský protektor, kdy se taky stupňuje pak celý vůbec ten podivný teror vůči českému obyvatelstvu a české kultuře. A Oskar Felkl se velice angažuje, velice aktivně se angažuje právě v případu Lidice. On je ten, který mimo jiné zatýká, ještě před 10. červnem 42, zatýká v Lidicích rodinu Horákovů a Stříbrných. On je ten, který pak 10. června sedí u toho stolu na dvoře Horákova statku a odškrtává si jednotlivá jména popravovaných lidických mužů. Mimo jiné, on také v té době se ožení s Češkou Marií Mařincovou, dcerou československého legionáře. Oni pak bydlí přímo v areálu kladenského gestapa a mimochodem, ta svatba se ještě stala před těmi Lidicemi, protože Marie Mařincová Felklová pak vyprávěla o tom, jak když se Felkl jí manžel vrátil z Lidic, tak jak smrděl od kouře, jak měl zakouřenou uniformu. To je takový detail. A zase je to příběh jako muže, který patří k těm nejbrutálnějším vyšetřovatelům kladenského gestapa, ale skrze svědectví té manželky víme, jak se choval doma, jaký to byl mírumilovný muž, zpěvák, hrající na klavír, milující zvířátka. Pak se jí narodí dcera Astrid, takže je to šťastný otec a velice hezky pečující o svoji dceru. Ale současně je to taky člověk, který v druhém patře toho areálu brutálně vyšetřuje československé vlastence a lidi odbojáře, ať komunistického nebo nekomunistického odboje. A samozřejmě také z toho mají manželé a vůbec celá ta rodina Felklova velice, velice jaksi velké výhody. To znamená vysoký plat, zabavený židovský majetek se stěhuje k Felklům a k dalším příslušníkům kladenského gestapa a tak dále a tak dále. On neuteče, jako jeho spoludruzi, příslušníci gestapa, v květnu 45 zůstane doma v Tuchlovicích u Kladna, je zatčen a pak 24. dubna 1947 popraven tady v Praze na Pankráci a pohřben do šachty číslo 7 na hřbitově v Praze Ďáblicích. Ale ještě při posledním setkání, těsně před popravou, své manželce Marii vloží mezi fotografiemi vloží několik papírků se jmény lidí, kteří mu byli se jmény Čechů nebo lidí, především tedy z okresu Kladno, kteří mu byli zavázáni a se kterými on předtím spolupracoval a které dle slov Oskara Felkla neprozradil vyslýchajícím. Marie Mařincová se pak, tedy Marie Felklová, se pak odstěhuje do pohraničí, ten příběh dál pokračuje, mimochodem ona stále ještě žije v dnešním západním Německu blízko Mnichova, už k té kauze se nechce vůbec vyjadřovat, ale stále jezdí na manželův hrob sem pravidelně na dušičky do Prahy Ďáblic a ona se nějakým způsobem pak snaží toho seznamu nějakým způsobem využít, toho, který věnoval ten manžel, je pak vyslýchána a
kontaktována státní bezpečností, ale ta spolupráce pak ničemu nevede a ona pak v 70. letech tedy odchází do Německa a jak jsem řekl, do dneška žije. No, tak to je Oskar Felkl, Vysočiny. Poprosím jen. Zpěvák. Novomanželé Felklovi bydlí v přízemním rozlehlém služebním bytě v areálu Gehamstaatspolizei na Kladně v Rezlerově ulici. Prosvětlená okna ložnice vedou do klidné ulice, okna z kuchyně na nádvoří ke garážím. Do domu se vstupuje prosklenými dveřmi. Ústřední místností je jídelna a sousední obývací pokoj. Pro dva lidi v době války luxus. Kulatý stůl s háčkovaným ubrusem, kolem židle s koženkou, v rohu rádio, gauč, klavír a masivní tmavý sekretář, nad kterým visí okrouhlý barevný obraz zátiší s ovocem. Stůl, židle a sekretář koupili za pár korun ze zabaveného židovského majetku z vily bratří Landweilových, kteří vlastnili továrnu na knoflíky v Roudnici. Jeden z nich skončil v Osvětimi, druhý v Sobiboru. Když Marie hraje na piano, které dostala k narozeninám od otce, Oskar stojí za ní a tklivě zpívá Andulko Šafárová, koupím já si koně vraný, ahoj Marenko do háječku, půjdem spolu dnes. Když Oskar ráno vstává a jde se oholit, tanečním krokem vpluje do koupelny a u zrcadla si notuje Kolíne, Kolíne, stojíš. V zrcadle se odráží jeho zlaté zubní korunky. Obléká se a jde do kanceláře. Vyslíchat. Pěstmi, kabelem, boxerem, řemenem. Manželka mu tam občas nosí svačinu. To se Oskar, kterému Marie říká Kari, vždy uklidní a zjihne. Vyslíchaného Josefa Zikmundu nechá oddychnout. Máš štěstí, teď si to můžeš rozmyslet. Sedne si k ní na roh stolu, žmoulá chléb a jablko a začnou si vyprávět. O filmu Valentin dobrotivý s Oldřichem Novým. Oskar se směje, když si připomene legrácky Valentinových kolegů na úřadě. Tady na kladenském Geheimstaatspolizei moc srandy nezažije. Který včera viděli v kladenském kině Korzo. Nebo kdy zase pojedou na večeři do slánského hotelu Hamburg, nebo na houby do lesa za Tuchlovice. Oskar jí po půl hodině požádá, moje zlatá blondinko, už budu muset zase něco dělat, aby sem nevletěl Weissmann. Uvidíme se odpoledne. A když Marie zavře dveře, chytne vyslíchaného Zikmundu za sako a prohodí. Měl si na rozmyšlenou teď dost času. Tak komu si dával číst letáky? Zikmunda, který má za sebou výslechy v pečkárně, se nezlomí. A protože dnes je Kari dobře naložen, nebude mlátit. Pouze ho nechá na dva dny vsadit do komína malé úzké vězeňské místnosti bez světla, kde se může jen vstát a močit do vlastních bot. Zikmunda válku přežije v německých věznicích. Sobota odpoledne a neděle. Mezitím si o víkendu zajede s Marií do kina. Marií vyřeže lupinkovou pilkou z překlišky srdce a květinu a jemně je okoloruje. Marii upeče v nové troubě buchty. Na večer si doma do alba založí nový aršík známek. Filatelistou je od svých četnických let. Tehdy ještě sbíral prvorepublikové. Podobenku ovroubkovaného Masaryka ve sbírce vyměnil za fialového a hnědého a zeleného Führera a Göringa. Pondělí. Oskar si v pondělí ráno dá znovu předvolat Stanislava Eisenhamera. Tak co ty, český dobytku, už jsi vzpomněl? Zesláblý truhlář po každé ráně bolestí zařve. Křik se rozléhá až do chodby, nepomáhá ani puštěné rádio. Po chvíli vstoupí do kanceláře Marie, vytrhne mlátící bejkovec manželovi z ruky a uteče s ním pryč. To nevadí,
pronese Felkl a švihne Eisenhamera bambusovou rákoskou přes krk. Bastarde, jestli se nepřiznáš, tak tady chcípneš. Eisenhamer dokázal odolat a ani nikdo z jeho spolupracovníků ho neprozradil. Za půl roku byl propuštěn. Ještě. Duši Felkla před smrtí zaopatřil katolický farář z Nuslí Kajetan Matoušek. Tělo bylo odvezeno k pitvě a spolu s dalšími popravenými v dřevěných bednách pohřbeno v šachtě číslo 7 do druhé vrstvy na hřbitově v Ďáblicích, do míst, kde se nacházejí těla odbojářů, jejich vrahů. Po několika letech Marie na místo hrobu svého Kariho zatloukla kříž z březových kůlánků. Od té doby tam jezdí pravidelně každý rok. Mně se zdá, jako kdyby ten Felkl představoval zase úplně jiný druh kolaboranta než ten Bušta. Museli bychom s ním mluvit, ale zdá se, jako kdyby u něj ten osud byl v něčem dost podobný osudu jiného, asi nejslavnějšího českého kolaboranta, a to je Emanuela Moravce. Vemte si, ten Felkl byl četník, což byli zpravidla lidé před válkou velmi loajální k první republice, a zrovna tak jako ten Moravec, tak ten byl taky velký Masarykovec, ale to, co ty lidi zlomilo, byl Mnichov a vlastně ta ztráta a rozpad teda té republiky. A oni, zatímco na to reagovali lidé v republice samozřejmě různě, tak ti lidé to pochopili tak, že tedy národ zcela selhal a je na čase tedy přidat se k něčemu jinému, co je životaschopnější. A to v jejich případě byl tedy velkoněmecký národ. Já si vůbec u toho Felkla jako říkám, jestli ten termín kolaborant je jako oprávněný, protože on určitě subjektivně neměl pocit, že někoho zrazuje. On prostě v danou chvíli se přiklonil na danou stranu a za tu stranu tedy bojoval nebo pracoval. A jakoby to čistý, ne že jak si zradil, ale on ho vlastně popřel, vyměnil za něco jiného. A to, co u něj může velmi jako překvapovat, je ta disproporce mezi tou krutostí na straně jedné ve vztahu k těm vyšetřovaným a jakási citlivost, estetičnost v tom soukromém životě. Tohle je velmi dobře popsáno v řadě jako odborných studií a mě tak jako maně napadá slavná knížka Roberta J. Liftna, což je americký psychiatr, a i v Čechách vyšla knížka Osvětimští lékaři, kde na toto velmi upozorňuje a dostat to svědomitě tedy analyzuje, protože toto jsme mohli vidět u dozorců v Osvětimi a lékařů v Osvětimi, kteří na jednu stranu dělali obrovské krutosti a současně v soukromí právě hráli na klavír a dojímali se nad Wagnerem a i tak jako na odiv dávali tu kulturnost. Ono je to hodně vztaženo k tomu, jak vypadala ta německá ideologie. Ten nacismus nebyl prvoplánově barbarský. Na jednu stranu tam byla ta krutost, ale současně Němci se pyšnili, že jsou kulturní národ a že jak si dokáží ocenit to umění. Čili ten Felkl vlastně pouze žil v duchu té nacionální ideologie se vším všudy. A do toho vlastně musíme připočíst právě proces, k kterému dochází v těchto případech, a který ten Lifton právě dobře popisoval, těch osvětimských lékařů, totiž jakési zdvojení ega. Jinými slovy, ten člověk je v tu chvíli dva, když to řeknu velice laicky. On je na jednu stranu ten kruťas, který vůbec nevnímá ty obviněné jako lidské bytosti, tomu umožňuje je týrat, zabíjet, nemá vůbec s nimi soucit, ale není to psychopat v pravém slova smyslu, protože on dokáže současně vnímat citlivě své děti, svoji rodinu a tak dále. A toto zdvojení má zprovedla pro toho člověka dost fatální důsledky, takže to je takové uklidnění pro některé, že i když ti dozorci a lidé tohoto typu třeba po válce i uprchli spravedlnosti, což nebyl příklad tohle Felkla, tak oni dožívali dost jako v ne úplně uspokojivých psychických stavech, a příklad tohohle je třeba doktor Mengele, který sice utekl, ale víme, že on v té Brazílii a Paraguaji potom v podstatě se ta osobnost rozpadala a nakonec skončil jako doktor, který ošetřil zatoulané psy a vypadal v podstatě malinko jak doktor Bída. A je to jakýsi důsledek toho rozštěpu toho ega, kterého se nikdy nemůže dát dohromady, protože by jinak propadl strašným pocitům viny. A
U toho Felkla je ještě jedna věc, a teď, abych to nevěznil tak, že tam je nějaký si náznak obdivu, ale přece jen, jak si k jemu ke cti, že on neutekl, on se vlastně jako postavil tváří v tvář, on vlastně nezradil při nejmenším tu ideologii, které sloužil. I za cenu toho, že tedy šel vlastně na šibenici. Což právě svědčí o tom, že to je opravdu jiný druh kolaboranta, než byl ten Bašta. Ne pouze prospěchář, protože to měl prospěch, tak to šlo ruku v ruce, ale mně se zdá, ale to můj dohad, že on to dělal opravdu z čistého přesvědčení, že tedy je na čase, aby německý národ opanoval Evropu a on tomu může nějak přispět a v tomto duchu tedy se choval. To, že byl jaksi proti česky navaděn, je z těch desítek výslechů těch, kteří to přežili, je bylo očividné. Takže skutečně jako to jeho celostní přihlášení se k německému národu, jako k té věčné Germánii, je zřejmé. A v podstatě nakonec byl za to ochoten i zemřít. Znovu říkám, chraň pánu, že bych ho glorifikoval. Jenom to dokládá ten opravdu přerod toho člověka z českého možná vlastence, kterým jako četník možná byl, nevíme, ale bylo by to pravděpodobné, k stejně silného německého patriota. Jo? Můžu k tomu ještě, a ještě i to, že byl četník a předtím u té armády, tak vlastně rozkaz se nejdříve splní a pak se teprve o něm diskutuje. Že? To je záležitost v armádě. A další věc je to, co mají vlastně policisti. Zákon je zákon. Je-li špatný nebo dobrý, to já nehodnotím. Já musím fungovat a dbát na jeho dodržování. Já nehodnotím, jestli je dobrý nebo špatný. Já jeho dodržování a... Takže vlastně možná se choval i tady s tímhletím. Ten výcvik mu určitě pomohl. No, ten výcvik mu jistě pomohl být poslušný. A to byla vysoká hodnota v rámci nacistického systému. Poslušnost, jo, to se velmi ctilo a on to uměl. My samozřejmě nevíme, do jaké míry on se taky složil s tou prvorepublikovou, s tím prvorepublikovým Československem. To neznamená, že když byl československý četník, že byl jaksi plně jaksi totožně. No. Tak a ten třetí příběh, vlastně z těch tří nejdelší, se nějak pokouší dotknout životního příběhu Karla Čurdy, rodáka tedy od jeho české Třeboně, nevyučeného zedníka, kameníka, který byl vlastně celníkem a později tedy po okupaci uprchl přes Polsko do nově se rodící zahraniční československé armády v Krakově a pak přes lodí se dostal přes Francii do Velké Británie, kde se dobrovolně přihlásil k plnění speciálních úkolů v okupované vlasti, tedy k parašutistům, a prošel, řekl bych, velice náročným výcvikem ve Skotsku a později měsíčním výcvikem ve Skotsku a potom samozřejmě paravýcvikem a dalšími. A byl pak v rámci paraskupiny Audistens vysazen v roce 1942 do protektorátu. Samozřejmě ten Čurdův příběh je jedním z takových, jako to říci, zvláštních příběhů novodobých českých, československých dějin. To, že on pak vlastně selhal, vyhořel, zradil a nezradil jenom své kolegy parašutisty a kamarády, se kterými prošel jako výcvikem, ale zradil taky ty lidi, kteří, ty civilisty, kteří jemu a dalším poskytovali ochranu v rámci, to znamená ubytování, potraviny, riskovali život, což byly celé rodiny, a to nejen ty známí jako Moravcovi, Favkovi, Smržovi, ale také v Lázních Bělohrad celou rodinu Votíškových, v Pardubicích, v Plzni, všade tam, kde Čurda dostal, kde Čurda přespala, dostal taky jako jídlo a zázemí. No, já jsem se pokusil v té knížce, nebo při přípravě toho textu, té povídky o Karlu Čurdovi, shromáždit veškerý dostupný materiál, který jsem měl, který je v českých archivech k dispozici, a protože jsem se taky o československý odboj zabýval od 90. let, tak jsem také měl možnost hovořit s řadou lidí, kteří Karla Čurdu osobně poznali, především z řad
československých parašutistů, kteří s ním prošli v Anglii výcvikem, kteří taky prošli s ním, třeba absolvovali celou tu cestu útěkovou z Polska přes Francii do Velké Británie, ať už to byl Rudolf Krzák, Rudolf Pernický, Česmír Šikola, Karel Němčík a tak dále a tak dále. A takže z těchto jakoby různých archivních i paměťových vláken jsem pak se pokusil sestavit nebo se aspoň pokusit se dotknout životního příběhu Karla Čordy. Mě ten příběh od dětství nesmírně zajímal, jako mě zajímaly samozřejmě i ty hrdiny parašutisté, tak mě zajímal i ten Čordův příběh, to jeho selhání, to, že on byl velice vysoce hodnocen jako svými veliteli a svými skotskými, britskými, českými instruktory. Pro mě to nikdy nebyl jakoby černobílý příběh jako člověka, který je od narození bídák a jidáš. Jo? Takže pro mě ta základní otázka byla, co se stalo v tom člověku, že takto v té mezní situaci, kdy byl přitištěný ke zdi, že totálně vyhořel. Pořád si připomínám tu scénku, když on, tuším, 16. června 1942 jede vlakem z Třeboně do Prahy. Je to brzo ráno, za okny se míhá ta krajina, on přijede do Prahy a první, kam jde, tak jde do Melantrichovy ulice, což je tady blízko Staromáku, ke Svatošům, kde on se předtím taky skrýval, které manželé Svatošovi mu poskytli taky ubytování, nejen jemu, ale taky Gabčíkovi, Kubišovi. A pan Svatoš před popravou tehdy pronesl, nebo popsal tu scénku. Čurda přišel do toho bytu v Melantrichové ulici, byl neuvěřitelně spocený, koktál, potil se, kouřil jednu cigaretu o druhé, pořád se vykláněl z okna, mlel nesmysly, ptal se, kde jsou kluci, těkal, byl skutečně v nějakém obrovském stresu, který nedokázal nějak jako vůbec zpracovat a o těch Svatošů pak šel, cesta mohla trvat kolik, 5-10 minut, do té Bradovské ulice na hlavní řídící úřadovnu gestapa Pečkovy paláci a tam se přihlásil. Podle svědectví tlumočníků gestapa se Čurda ještě v Pečkárně pokusil vzít jed. Můžeme tomu věřit, nemusíme, a otrávit se, jaksi, ale každopádně to neudělal a tím pádem se provalila ta silná hráz, která prostě bránila tomu odboji prozrazení. Je to nevídané, je to neuvěřitelné, že po tolika týdnech od atentátu prostě do toho 16. června se nikdo nepřihlásil. Gestapo a Berlín prostě do Prahy poslali nejlepší odborníky, kriminalisty. Politický, psychický teror a tlak se prostě zvyšoval a nikdo se nepřihlásil. Selhal Karel Čurda, vycvičený voják pod přísahou, muž, který dle svědectví svých kolegů byl silný, mužný, ale současně to byl taky trošku jako dobrodruh, trumpetista, výborný trumpetista prý, ale taky suverén, frajer, hopštapler, který si v různých situacích vždy uvozovkách věděl rady. Já jsem se na to ptal kdysi pana generála Tomáše Sedláčka, který taky prošel výcvikem v Anglii, pak byl odeslán na východní frontu, prošel Slovenský národní povstání, za komunistů seděl 10 let a ptal jsem se ho, jako pane generále, jak, můžete říct, jak se člověk jako zachová ve zní situaci, ví se to, dá se na to připravit? On říkal, absolutně ne, na to se nikdy nedokážete připravit, nevíte vůbec, co čekat, co od toho druhého, ale říkal mi, ale víte co, jednu věc vám řeknu, dejte si pozor na ty suverény. Většinou ty frajeři a ty suveréni selžou a ty takový ty nenápadný, který moc nežvanějí, který jsou někde vzadu, nikam se nederou, tak ty v těch rozhodujících chvílích se zachovají nějak jako silně dobře. Jo? A on mi právě říkal, na jedný straně, vemte si, frajer prostě znal Karla Čurdu, říkal, suverén v hospodách, bavil společnost,
pijan, takový jakoby bolbiván svým způsobem, který dokázal strhnout lidi a tak dále, tak ten totálně selže. A pak je druhý člověk, jakýsi Pepík Šandera, který byl nenápadný, měl furt o sobě nějaké pochyby, vždycky vzadu, takový pihatej. Luk pak byl jmenovaný velitelem jednoho z výsadků, byl sesazen do protektorátu a při obklíčení prostě si ten Šandera se umlčí a veme si život, zastřelí se. No. Předtím udělali, ten výsadek udělal nesmírnou práci prostě během roku a půl ve východních Čechách. No. Říkal, tak to je prostě, tyhle dva kluky jsem poznal a tak jak to je vlastně, jako s tím, kdo se v té mezní chvíli jak zachová. No. Tak to jsem měl na paměti právě ty Sedláčkovy slova, jak je to vlastně křehký a subtilní někoho takhle odpálit a nebýt nikdy v takové situaci. No. Tak si můžu prosit. Tváře. Dvě fotografie jedné tváře, které od sebe dělí 5 let. Na první je ostře řezaná tvář 30letého vojáka, který má za sebou náročný výcvik, je vyběhaný, pevný v ramenou a především odhodlaný být nasazen do nebezpečné akce. Na druhém snímku odulí obličej cynického a vyhaslého muže, žabí pohled alkoholika a slabocha, který svých selhání nelituje. Povislá ramena prozrazují rezignaci. Jen ten jeho spodní red zůstává stejně nadutý. Karel Čurda v roce 1942 v Londýně a v roce 1947 v Praze na Pankráci. Může být velmi nebezpečný. Vojáci ošlehaní skotským podnebím ještě více zpevní, zdrsní. Major Young po konzultaci s dalšími britskými instruktory napíše do Čurdova listu. Tělocvik? Dobrý. Boj zblízka? Dobrý. Polní cvičení? Dobrý. Střelecký výcvik? Dobrý. Měl těžkosti s novým způsobem střelby. Výbušniny? Velmi dobrý. Písmenka? 96%, prakticky pomalý, ale spolehlivý. Spojení? Velmi dobrý. 10 slov za minutu. Čtení z map a náčrty? Dobrý. Písmenka 74%, prakticky dobrý. Zvětšování map? Dobrý. Kola, motocykl, auto, lyže, kůň? Ano. Zvláštní znalosti? Plavec, záliba ve strojnictví, svobodný, zná prostor Třeboň. Veselý, energický, bodré povahy, pro svoji bystrost může být velmi nebezpečný. Může se dopracovat v dobrého vůdce. No, já bych ještě dodal, že vás poprosím, že samozřejmě nechci tady nějak jako rozpíjet ty hranice mezi člověkem, který selže, že jo, mezi zradou. To je jednoznačné. A to, co se pak s Karlem Čurdou stalo potom přihlášení se na gestapu a potom jaksi podpisu té služby gestapáckému ďáblu, je skutečně jako pád do temné hlubiny. Karel Čurda se jednak si změnil taky identitu, to je, což taky o něčem svědčí, jméno a tak dále. A pak on se začal proměňovat i fyzicky. Tam ten rozdíl mezi těmi fotografiemi, které dělí 5 let, je neuvěřitelně jakoby rozdílný. Ne? Ten mladý muž, který se mění jako v totální jako trosku vyhaslého žabáka. Jo? No, a to, že pak dokáže spolupracovat s gestapem a chytá, lapá do sítí své bývalé kamarády, kolegy, se kterými si tyká, které poznal v různých jaksi extrémních situacích z Francie, z Velké Británie, je něco příšerného, je strašného. On vyláká z Brna kamaráda, kolegu Františka Pospíšila, který je tady v pasáži Luxor začen. On pak řekne, že to je český šovinista a Pospíšil prostě nebude ani využít jako konfident gestapa, ani mu nebyla nabídnuta spolupráce jako jiným parašutistům a je popraven v Terezíně. A takových případů je tam celá řada. Skutečně z toho Bušty se pak stává, teda promiňte, z toho Čurdy Jerhota se pak stává úplně jiný člověk a
Dokonce bych řekl, že tím alkoholem od sebe právě taky nechává odplývat některou svoji minulost a zapomíná taky na svoji minulost a možná, že mu ten hlas taky pomáhal, jak si překrývat některé hlasy jako vnitřku. No. A pro mě je úplně nejzávažnější to, pak když je v roce 1947 se s Karlem Čurdou a Williamem Garrickem, což jsou taky dva úplně rozdílné případy dvou parašutistů, kteří zradili, ale ta vina prostě je naprosto rozdílná a nedá se porovnávat, oba teda byli popraveni, tak na rozdíl od Williama Garricka Čurda svých činů absolutně nelituje. Tam není, u Garricka je nějaká sebereflexe a u Čurdy absolutně žádná. A ten Čuda je zase úplně jiný druh jako kolaborant a to je takový ten, málem by se dalo říct, až archetyp jako zrádce, jo? I s tím přerodem od toho hrdiny do toho úplného opaku, ale v zásadě pořád tam můžeme vidět určité logické sekvence. Předně teda musím potvrdit to, co říkal generál Sedláček, do dneška to ani my jako psychologové neumíme dopředu vybrat takové vojáky, abychom řekli, ty nezraděj. Prostě vždycky tam bude nějaká struna, na kterou když někdo zacinká, tak ten člověk se zlomí. Jenom abyste rozuměli, možná to znáte i z filmu, dneska mimochodem je strategie úplně jiná. Dneska se předpokládá, že pokud se voják český, dejme tomu, dostane do rukou Talibanu, to víte, že ho zlomějí. To víte, že jo. A počítá se s tím. A ty vojáci naopak jsou trénovaní na to, jak spíš oddálit ten okamžik zlomení, aby získala armáda čas, řekněme, změní kódy, změní určité tajné informace, to ten voják může vědět. A pak vlastně ten voják má paradoxně povoleno se zlomit a zachránit si tím život, což neznamená samozřejmě aktivní kolaboraci, to je něco úplně jiného. Ale že potom řekne prostě počty jednotek a jména lidí a kódy a tak dále. To už je známý od 90. let, kdy byli alianční piloti vyslýcháni v Iráku. Takže ta strategie dneska se vlastně změnila a jde spíš naproti té realitě, že my víme, že se ti vojáci můžou zlomit. Ale u toho Čurdy tam je vlastně si zajímavý jako jeden moment, jak vlastně on po té, co se zlomil, právě jak on dalece překračoval tu povinnost, jo, že on opravdu nemusel tolik jako práskat. A já to, protože jsme se o tom kdysi bavili s Janem Gazdíkem z Aktuálně CZ, tak na mě to působí dojmem, jako kdyby on po zbytek teda toho svého života neustále tlumil pocity viny, které tam byly. To, že je neverbalizoval ani u toho soudu, to nic neznamená, ale on musel s tím hrozně bojovat a alkohol je jeden z takových možností, ale druhá možnost je, kterou on zvolil, vlastně dennodenní dokazování si toho, že udělal správnou věc. A pokud já potřebuju si dokázat, že jsem udělal správnou věc, no tak já musím mít dennodenně přísun důkazů ve vlastním chování, že teda ano, je správné, že jsem se dal na stranu Němců, udělal jsem dobře, no ale pak nemůžu jít na policisty, pak nemůžu říct si, no tohle neprásknu, protože to je můj soused. Ne, to musí být úplný a naprosto nerozbitný. A proč se zlomil? Na mě ten popis, tak jak i tady byl jako čten nebo zmiňován, na mě ten moment toho rána, toho 16. června, hodně mi to připomíná takový stav mysli, jako má sebevražený atentátník těsně předtím, než se odpálí. Jo? A myslím si, že tam ten Čurda stál opravdu na křižovatce a mohl se někde v tichosti zastřelit a byl by dodneška hrdinou. A on ten obrovský tlak, který cítil, vyřešil takhle zase na jeho obranu. Já jako psycholog nemůžu soudit, takže na jeho obranu musím říct si, uvědomme si, to bylo po lidicích. On pocházel z té staré Hlíny, kde měl rodinu. On, a to se ví, on velmi intenzivně prožíval hrůzu toho, že osud Lidic potká všechny obce, z kterých pocházejí ty parašutisti. Čili on zakoušel zodpovědnost nejen za sebe a za parašutisty, ale hlavně za tu svoji rodinu. A ano, mohl to vyřešit nějakou tichou smrtí,
A nebo teda je zachránit tím, že tedy jaksi obětuje někoho jiného, a to byli ty parašutisti, ale jakmile se už tím jednou tím zrádcem stal, tak nemůžete být poloviční. To je prostě podání ruky ďáblu a tam už to potom jede a nemůžete skončit na půli cesty. A on vlastně po zbytek života se utvrzoval pouze sám sebe v tom, že teda dělá dobrou věc, takže práskal a spolupracoval, ale to je jak s tím alkoholem, ono vás to na chvilku vždycky jako zvedne, ale pak vás to jako zabíjí a proto i ta jeho osobnost v tom 47. byla tak zdevastovaná. Myslím, že nejenom tím alkoholem, ale tím hrozným vnitřním bojem, který musel vést. On musel vyhrát, protože kdyby si připustil tu vinu, tak se musí okamžitě zabít. A jak naše psychika je naštěstí postavená, naštěstí tak, že všichni to tak máme, že nás chrání před pocity viny, protože pocity viny jsou nebezpečné. Takže všichni nějak racionalizujeme a všichni si nějak říkáme, a třeba to tak nebylo. A občas si připustíme tu vinu, pokud je bezpečný. Ale tady by ta vina ho zaplavila do příšerných depresí a on by musel suicidovat. Takže šel opačným způsobem. No a co myslíte, co pak rozhoduje o tom, že ten člověk si ten, že se umlčí jako voják, který je pod přísahou, vys Šandera nebo vys jiní vojáci, je tam teda nějaký vnitřní rozměr, nějaká jako vnitřní výstuž, která tomu člověku umožní pak, nebo jaký vnitřní smysl, který pak tomu člověku umožní jaksi konat podle svědomí a nějak se mravně zachovat, nebo co o tom rozhoduje teda? To je těžká věc, protože když se bavíme o takhle krajním okamžiku, tak a jestliže si představíme hypoteticky teda situace, že čurda stá před rozhodnutím, že něco musím udělat, buď to teda to vzdám a zachráním ty svoje blízký tím, že teda všechny napráskám a nebo se zastřelím, tak vlastně on čel v tu chvíli půjdu sebezáchovy. A vlastně to, na co se ptáte, je okamžik, kdy člověk nadřadí, řekněme, nějaké morální a jiné city nad půl sebezáchovy. A to se vůbec nedá jako vysledovat. To prostě je, v tom okamžiku se to stane a nějak to dopadne. Já neříkám, že to je jako hod korunou. Má to vždycky nějakou vnitřní jako logiku, ale říci, to a to způsobilo, že on podlehl půdu sebezáchovy a místo, aby se zabil, tak šel na tu pečkárnu, to se, myslím si, nedá vůbec rekonstruovat. No dobře, a tak jak třeba hodnotíte pak chování parašutistů, kteří bojovali do poslední chvíle, teďka nemyslím jen ty z Reslovky, ale i dalších, nebo vojáků, kteří do poslední chvíle pak bojujou a naplní prostě svoji přísahu a je tam něco, nějaký bod nebo šroubek vnitřní, který prostě o tom rozhoduje? Nebo... Jo, je a je velmi subtilní, ale současně je nějak přítomný u každého z nás. Jedna z věcí, která nás lidi odlišuje od zvířat, je to, že my víme, že zemřem. A to nás vhání do nějakých existenciálních úzkostí a my se z ní dostáváme ven a odpradávna lidi díky tomu vymysleli kulturu. Kultura nás jaksi chrání před tou úzkostí z nicotnosti, z marnosti, ztráty všeho. A teď v okamžiku, kdy mám vojáka, který bojuje a třeba i zemře, tak já, ačkoliv ho neznám, tak já nějak vím, že on určitě velmi intenzivně věřil v ideje a ideály, za které bojoval a v tu chvíli on dokáže přemoci ten půd smrti, nebo pardon, půd smrti, půd sebezáchovy, zabít se, protože ví, že ta smrt může být jaksi, že díky němu, díky jeho smrti budou žít jiní a pak ta smrt má život a není, má smysl a není to smrt sama o sobě v tom, v té hrůze a nicotnosti, tak jak my vnímáme tu smrt. Jo. Zatímco ten Čurda byl v situaci jiné, já vůbec nechci zlehčovat situaci parašutistů v Reslovce, ale už jenom to, že tam jste s kamarádem, že tam nejste sami, že se navzájem podporujete v tom, že ten boj má smysl a že i ta sebevražda byla de facto kolektivní, to se v tu chvíli ten přirozený put, který na vás křičí, nezabíjej se, chci žít, se překoná s nás, i když byli samozřejmě parašutisti nebo i odbojáři typu, že ten jeden z těch třech králů, který se zabil vlastně na tom Prašném mostě, tak jo, ale vždycky tam vlastně u těch lidí potom nacházíme obrovskou víru v ty ideje, za které bojuje a to jim usnadní ten pod sebe záchovy přemoci. Čuda zřejmě o těch ideích tolik přesvědčen nebyl a je klidně možné, to je zase hypotéza, že jeho na tom odchodu
vrhnul do zahraničí, možná lákali ty ideje, to je pravda, ale taky to blbodružství, nedělejme si o těch lidech iluze, a nebyl jediný, kdo odcházel s touhou za blbodružstvím, a do dneška to tak je, že do armády jdou kluci nejen proto, že jak si věří idejím České republiky, což je fajn, ale hodně tam jdou za dobrodružstvím a není na tom vlastně nic tak špatného, jak by se mohlo na první pohled zdát. Hol to někdy dopadne tak jako u Čurdy, no. Můžu ještě jenom, že v té knížce tak je, vlastně když se tady Čurda pohyboval potom, takže ho někdy, někteří z těch parašutistů vlastně jako říkali, on je fakt jako žvanil a snažili se těm lidem říkat, tomu moc nevěř, ale tenhle ten, že jestli tam nebylo i to vlastně odstrčení trošku i těch kolegů, to osamění, prostě protože se neprojevoval jako důvěryhodný spolubojovník v tom... V tom ránu, v toho 16. června je naprosto evidentní, jak je ten Čurda sám. A teď je jedno, čí vinou, jestli za to mohl sám nebo ne, ale je sám a sám dělá to rozhodnutí. To je vždycky mnohem, mnohem těžší, než i kdybyste byli dva, tak se možná hecnete, možná si pomůžete navzájem, ale on byl v tomhle chvíli opravdu sám a stál na křižovatce a rozhodl se špatně. Je jakoby nepochybný, že ze strany těch lidí z domácího odboje i ze strany některých těch kamarádů byl Čurda, a k tomu jsou asi dvě nebo tři svědectví, byl takým způsobem jaksi odšupován, jo, odalován. A je možný, že tam byl zvláštní nějaký jako napnelismus mezi nimi. Nicméně je tam nepochopitelná jedna drobnost, a to, že ten Adolf Obálka, který je pro mě jako hrdina hrdinů, mu prostě dovolil odjet z té Prahy a zmizet prostě někde v jižních Čechách k rodině. No. To já nevím, co tam všechno hrálo roli, jestli to byla Opálková nějaká nepozornost, nebo byl to prostě jejich velitel a on mu dal ne opušťák, ale dal mu prostě... A je potřeba říct, že ten Čurda nebyl svéhlavý, on se toho Opálky opravdu ptal, jestli může odjet. Jo? To je taky potřeba říci, že v tomhle byl velice jakoby Čurda zodpovědný. Ptal se, jestli může odjet svého velitele. A ten Opálka to prostě mu potvrdil. Ale to jsou pak jako různý subtilnosti, které hrajou roli velice vážnou. No. Tak jo, děkuju vám pěkně. A teďka možná je prostor, ne? Jestli třeba se někdo chce na něco zeptat? Co myslíš, Jakim? Jo, samozřejmě. Samozřejmě. Vidím, že vás ty tři příběhy tak hezky frustrovali, jo? Tak psycholog je v domě, tak buďte v pohodě. Jo, děkuju. Já si jenom, ne, že bych... Pardon, za vámi. Já se chci jenom prosím vás zeptat, jako všechno beru v potaz, co jste řekl, ty rozbory, ale není tam trošku, jako, že se zapomíná taky na ty povahy těch lidí? Že třeba někdo využil, že jsou tam tři rozdílní lidi, že tam třeba taky nehraje jenom jakože psychologický rozbor, ale taky, nechci říct jako srdce, jo, ale taky něco takového trošku niternějšího, že ten Čurda se rozhoduje na základě třeba i vlastního charakterového nějakého. No, já vám rozumím. Jo, víte, jak to myslím. Vlastně, jako, ale psychologie pojem povaha vlastně skoro jako nezná. Jo? A my známe pojmy, jako jsou hodnoty a postoje. A zase, my vlastně nemáme jinou možnost, jak hodnoty a postoje zkoumat, než pozorovat chování těch lidí. Čili v okamžiku, kdy já si vezmu, ale v tomto případě skoro jakoukoliv, třeba i historickou osobnost, a pokud mám dostatečně svědectví a mám relevantní informace o jeho chování, tak můžu usuzovat na jeho hodnoty a postoje, což může být totéž, co ta povaha. A vlastně jako hraje tady roli. My jsme tam zmínili to, že ten Čurda byl lehkovážný, byl takový jako suverén a bon vivant, což může ukazovat třeba na podceňování rizika, a když je s ním konfrontován, tak vlastně jako selže. Já si nemyslím, že se ta povaha jako podceňuje, možná jsme to jako nezmínili explicitně, jo? U toho Bušty ta povaha je naprosto jasná, to je prostě jako frustrovaný, když bych to řekl úplně laicky, zakomplexovaný jedinec, který najednou dostane šanci se ty komplexy vyléčit. Vyhraněnej. Jo, jasně. Ale že potom spousta lidí umí jako hrát jakoby něco navenek úplně jinýho. Dlouhodobě ne. Jo, a třeba speciálně u toho Čurdy, ty svědectví, které jsou, ty se dají dát rádost vážně, protože když máte vojáky, kteří jsou v jedně kasárnách, při jednom výcviku,
To se dá markírovat týden, ale z vlastní zkušenosti vám řeknu, že když jste třeba i na paradoxně úplně jednoduchý misi, jako bylo KFOR v tom Kosovu, kde to je plinský tábor, tak ne, opravdu, tak během 14 dnů ale víte, kdo je kdo, komu se dá věřit a kdo je mluvka, a to se nedá předstírat dlouhodobě, takže ty vojáci, kteří o Čurdovi mluvili, a hlavně když se třeba shodujou v těch výpovědích, jo, tak je to dost relevantní a já bych dost, nebo pochyboval bych, že to je výsledek nějaký stylizace třeba toho Čurdy do jakési role. To nepopírám, to je mi jasný. No. Jenom si myslím, že v těch krajních situacích se u každého tak jakoby vyhřezne ano, ta podstata to toho člověka. Jo. To je to, co ten Sedláček říká, že to nelze dopředu úplně 100% předvídat. A to platí do dneška. Mohla bych požádat o hodnoty a postoje Marie Mařincovi, co si o tom myslíte, jak může žít s takovým člověkem? A nebo Miloš, jestli z knihy tam, já jsem jí samozřejmě ještě nečetla. Já jsem jí telefonoval nedávno a ona nechce se k tomu vůbec vyjadřovat, no, jako kdyby tu minulost vytěsnila, přestože na ten hrob jezdí, no, jak může žít, tak ho milovala. To je výborná otázka. Já nemyslím samozřejmě teď, že paní Mařincová stará, ale teď, když ho viděla, jak tam tu čelí. Ona byla překvapená. On ji navštívil v 90. letech jeden badatel, Jiří Červenka se jmenuje, tam skladná a mluvil s ní a existuje přepis rozhovoru a ona je překvapená. Ona říká, to byl veselý člověk, který rád zpíval, že by byl brutální, to vůbec nevěřím, jako krásně se choval k našim slepicím a k dceři Astrid a jak byl vtipný a když jsme chodili na houby, tak dokázal popsat každou květinu, víš, takže jako ona ho obdivovala, respektovala a pořád to, myslím, jako trvalo, no. A byla překvapená, že by byl tak brutální. Byla z toho překvapená, protože ten Červenka jí tehdy předložil nějaký výpovědi, poválečný výpovědi lidí, kteří přežili koncentrát Terezín nebo některý pak koncentrační tábor a prošli kladenským gestapem a vyprávějí tam o těch jeho surovostech a surových metodách a on říkal, to není možný, to přece nedělal. Tohle je vlastně častý, těch příběhů vlastně je víc, kdy příbuzný se dozví, že jeho blízký, který ho měl rád, se vlastně jako najednou vyjevil jako zločinec a podobně. Známe to samozřejmě u partnerů nacistických zločinců, těch i známých, například rodina Himmlera nikdy neuvěřila, že prostě ten jejich teda otec se něco dopustil. Vždycky jsou světlý výjimky, třeba jednou světlou výjimkou byl, ona myslím, že už zemřel, syn Reinharda Heydricha, on se potom dal na kněze a, nebo na duchovního a dokázal se tím konfrontovat. To je vlastně moment, musíme si uvědomit, že ta paní, třeba ta paní Mařincová nebo kdokoliv jiný, ona samozřejmě nezná toho člověka tak, jak ho vidí ten vězeň, který je týran. To ty příbuzní nikdy neviděli, to ani v té osvětě my to neviděli. A jak říká Steinbeck, je tolik věcí, které víme a přesto nebereme na vědomí. I kdyby to tak jako třeba zahlídli, tušili, vy najednou stojíte v velký krizi, protože buď to máte možnost zůstat dál s člověkem, který ho máte ráda, který je hodný na vás, na vaše děti, nikdy vám nic zlého neudělal a vy máte možnost dál žít v té iluzi, anebo se postavíte realitě a řeknete si, ano, ale kromě toho on mlátil mě úplně neznámého člověka, takže já ho opustím. Já vím, že to říkám ve velkých jako extrémech. Ale tohle málo kdo dokáže a ta schopnost potom dál udržovat iluzi toho blízkého, co by toho laskavého, vlídného člověka je enormní. A já se vlastně těm blízkým ani nedivím. To musí být vlastně strašná krize, když jsou konfrontovaní s něčím takovým, protože to si může představit kdokoliv z nás, že by najednou někdo vytal kostice ze skříně a teď zjistíme, že náš tatínek, dědeček, manžel je zrůda. Uděláme všechno pro to, abychom to popřeli. Uděláme všechno pro to, abychom to zbagatelizovali. Všechno pro to, abychom si mohli udržet dál ten obraz toho fajn člověka, kterého známe a kterého chceme blízko mít. Tak ona to ale věděla, že ona... To je otázka, co věděla, co vzala na vědomí, jo? Mě zajímalo, jestli třeba se nebála. Jestli se nebála toho svého muže. Jo, ne, já tam vůbec asi neumím, já neumím fabulovat. Ne, já tam je Rich,
Tam je ediční poznámka, která hovoří o tom, až si to přečteš. Až si to přečteš. Taky tam hovoří o tom, že jsem se snažil každý detail mít jaksi vypodložený výpovědí a tak, nebo že každý detail není vymyšlený. Nebo že žádný detail, tak, že žádný detail není vymyšlený. Jo. Ale tam je ještě potřeba říci, že oni tam samozřejmě bydleli jako na tom v areálu toho gestapa, kdo zná Kladno, tak ví, že dneska je tam nějaký okresní úřad nebo co a je to vidět, že koukali Harald Weissmann, který byl velitel toho gestapa, si z Lidic přivez věci, přivez si šicí stroj, kočárek, ale přivez si taky ceduly prostě Lidice, že jo, tu silniční ceduly a dali jako střechu na králíkárnu a lidi, kteří tam bydleli na tom gestapu, tedy ty rodiny příslušníků gestapa, tak to viděli z vrchu z těch oken Lidic, ne? To měli každý den na očích, no, tak možná k té Marii Mařincové je potřeba říci, že, a to tam taky uvádím samozřejmě, že po válce se k ní přihlásil několik jaksi odbojářů, kteří prošli vězením, anebo i kteří neprošli s takovou jakoby vůči ní pozitivním svědectvím, že ona za prvé některé udání zničila, že ona některé věci zmírňovala, že některým lidem pomohla třeba v korespondenci, v přenášení korespondence vězněných a tak, takže k její jakoby, nebo k její cti svědčí to, že tyhle svědectví existují poválečné, ty jsem samozřejmě nezamlčel. A k jejím svědectví, nebo k jejím cti také svědčí to, že ona tu spolupráci se státní bezpečností pak v 50. letech jako brzy utnula. Nevíme proč, nebo ty důvody samozřejmě se můžeme spíš jenom dohadovat, ale taky nebyla prostě, nestala se takovou jako zrůdou. No. Takže v tomhle, té Marie Mařincové bych byl taky opatrný a nesoudil jí. No, já myslím, že oni se strašně divili. Ta Astrid taky žije, ale dneska už je, nevím kolik, ona je ročník 43, nebo kolik, 42, 43, žije a učila se prý česky a s tou matkou sem jezdí do Prahy jednou za rok na ten tátův hrob a myslím si, že je v tomhle naivní. Ona nečte vůbec knížky žádné a zná jenom interpretaci matky. No tak, ale to jsou věci, jenom to mám přes ruku, přes toho Červenku, takže já jsem s ní nemluvil. Já jsem jim telefonoval, ale nechtěli se mnou mluvit a potkal jsem je jednou v Ďáblicích na hřbitově a tam taky byli nesmírně obezřetní, no, tak nechtěli se vůbec vybavovat. No. Možná ještě jednu věc, že lidé mají, všichni, kteří sedíme, máme vybudované obranné mechanismy, které nám brání před vnitřním konfliktem. A jedním z taky nejčastějších je racionalizace. A třeba u tohohle vlastně to slýcháme kolem sebe, takový ty výroky. My se třeba vůbec nedíval u té dcery, která to má vzdálený, toho se v životě nepotkala, nebo respektive jako malička. Takovou tu bagatelizaci třeba. Inu, to už byla taková doba. Jo, jakože nepopře to, co ten člověk dělal, ale to byla taková doba, no táta musel, jo, já jsem takhle měl spolužačku, když táta byl STBák a přesně mi to říkala, ale on nikomu neublížil a to byla taková doba a díky tomu my máme ten barák, no on měl tu možnost a přitom já tu holku znám, neřekl bych, že byla jako zlá, ale jako najednou vynakládala strašně moc jako iracionální, hloupý snahy, samozřejmě si udržet toho tátu v očích, fajn, že ten táta jistě k vůčiní byl hodný a bezvadný, takhle my fungujeme, to známe denodenně kolem sebe. Kdo to byl? Česmír Šikola byl československý parašutista, člen výsadku Klej, který byl vysazen do protektorátu tuším v roce 1944 a po válce byl na ministerstvu národní obrany byl v té sekci, která vyšetřovala ty výsadky nebo jejich činnost za protektorátu a
Česmír Šikola se dožil, pak byl taky vězeň komunismu asi 3 nebo 4 roky, dožil se 90. let, zemřel, já nevím, v roce 2001 nebo tak. A co je důležité v tomto případu, on na tu Pankrác tehdy šel, těsně před tím rozsudkem Karla Čurdy a Williama Garricka, a s Garrickem a s Čurdou se sešel osobně, mluvil s nimi oba, protože on je znal z Anglie a ve svých vzpomínkách to trošku popisuje, že to setkání s Karlem Čurdou bylo příšerný, že to bylo něco jako temného, co zažil s Čurdou, že musel po několika minutách odejít, protože se mu udělalo až fyzicky nevolno. A přitom to byl chlapík jako osekaný životem, ne? To nebyl žádný ořezávátko. A pak se setkal s tím Garrickem, který byl taky odsouzen k trestu smrti, a nebo tušil, že bude odsouzen a nějakým způsobem, ale jiným způsobem to reflektoval svůj život a svý postoje a říkal, že to byl úplně diametrální rozdíl mezi těmito dvěma muži. Tak proto jsme vzpomněli toho Šikolu. Já se ptám, jestli to není jenom schoda jmén, ale jako malá holka jsem jezdila k babičce do Horky, to je vesnice, kousek od Ležáku, a tam byli, babička říkala, že jsou to lidi z Prahy, že on byl velký důstojník a jsou tam jako za trest. A bydleli tam v jedné místnosti ty manželé Šikolovi, jestli mohli. Já mám pocit, že Šikolovi bydleli tam někde ve východních Čechách. To jsou východní Čechy. U Turnova, víte, ale Turnov, Trutnov. Tak to bude asi jenom schodáme. To bude asi schodáme, no. Děkuji. No. Vzhledem k tomu, že říkáš, že neumíš fabulovat. Aha. Já bych se chtěl zeptat. No. Jestli Čurda opravdu na ty lodi hovořil s Gombrovičem. Aha. To nevíme. Setkal se tam, mohli jako, Gombrovič s tou lodí. Přesně, oni tehdy z Gdyně odplouvali stejnou lodí Chrobry. A to byla loď, která plula do Jižní Ameriky. A na palubě skutečně byl Witold Gombrowicz a další polský spisovatelé, novináři, kteří pluli do Jižní Ameriky dělat reportáž. A na té samé palubě byli československý vojáci, kteří jeli z Polska. Ona to byla první plavba, A poslední. A shodou okolností a ty lodi. První plavba, nějaké osobnosti vždycky na té lodi. No, ale víš co, tam existuje svědectví, teď asi nevzpomínám, kdo tam s tím Gombrovičem byl, Strašević, Witold Strašević, který pak namluvil si vzpomínky do svobodné Evropy a on vzpomíná, že oni samozřejmě jeli v lepší třídě než vojáci naši, jo? Ale že se pak potkávali na palubě lodi s vojákama československýma a že s nima diskutovali a ten Strašević tam nějaký ten dialog popisuje, jo? Ale tam samozřejmě není napsáno, že to bylo s Karlem Čurdou. Ale já jsem sem... Tak dobře, dostal jsi mě, no. Ale zase vzhledem k tomu, že byl tím financem trošku uměl polsky. Uměl polsky trošku, tak přesně tak, tam polsky. Jako proto můžou hrát některý. No, tak tomu věř. Ne, no tak tam není napsáno, že... Ano, není napsáno ve Strašovičových vzpomínkách, že by Gombrovič mluvil s Čurdou, ale mluvil s československými vojáky. Ale nenapsal, že s ním nemluvil. Štoura, ale. Z Kolína. Mě zajímá, jestli z těch archivně dokumentů je známo nějaké číslo, kolik těch lidí on udal, a hlavně, jestli mezi nimi třeba byli nějaký blízký příbuzný. To navazuje na tu druhou část otázky. My, co jsme museli odejít po 68. roce, tak se scházíme, jako nebudu jmenovat jména, to jsou to slavní lidé většinou, a každý má skoro svého Čurdu mezi svými příbuznými. Že to mohl být bratr, otec, sestra, spolužák, ale jako fascinující, nebo v opačném slova smyslu je, že to mohli být přímo členové nejbližší rodiny, sourozenci, otec, matka. Tak jestli to můžete nějak komentovat. No tak on tím svým činem skutečně tu rodinu svoji zachránil. Oni sice, to celá rodina byla zatčená a strávili několik týdnů ve vězení od matky až po sestry
To byla taky ta sestra s Mácovi, s tím manželem z Kolína, ty školníkovi, kam on jezdil často na to Závabí. Byli začleněni, byli vyslýchaní, ale pak byli propuštěni. Němci v tomhle, prostě ten aparát v tomhle byl, jak to říct, prostě vyšel mu vstříc a potvrdil to, co mu slíbil. No. A za Karlem Čurdou ale skutečně leží zbytov mrtvých, to je přes těch 243 popravených Mauthausenu a těch spolupracovníků. On tu, nejen ty parašutisty, kolik, ale on provalil tu síť a to se pak roztrhlo úplně jak nějaká stavebnice, která padá. Ty zas prostě provalili to a tak, no. Kdyby se prostě Karel Čurda, je otázka samozřejmě, jestli by pak někdo jiný selhal, ale tady to udělal prostě voják pod přísahou a jsou to stovky lidí, no. Možná jenom taková drobnost, vím, že mi to řekla právě Honza Gazdík, který taky tu z toho Čurdu sledoval, že údajně dodnes vlastně v té Hlíně, když byste mluvili s lidmi, aspoň mi také popisoval, kteří by byli ochotní, tak vám vlastně řeknou, že Čurda jako nebyl špatný. No, že zachránil vesnici. No, že vlastně zatímco my ho tady jako teď tak jako pereme, že to byl zrádce, tak ale v té Hlíně to takhle není. Prostě pro ně to je člověk, který, no jo, no, ale on nás zachránil, jo. Přesně. Čili oni to mají fakt jako jinak hozený. Jestli není spíš takový psychologický jev, já si třeba pamatuju z dětství, že jsme měli ve škole tři kluky, kteří šikanovali brutálně a pamatuju si, že právě ti kluci se třeba chovali hezky k holkám a ze svého okolí, jako ze života, ne, že bych znala lidi, kteří někoho mlátí, ale vlastně vím, že co jsem za život poznala lidi, kteří se umí chovat velmi krutě, nebo se chovali třeba skrytě krutě, tak jsou to vždycky buď jako, že mají spoustu patetických nějakých textů, vyšívané dečky, jako mě to úplně blbě. A ten sentiment vlastně, jestli tam není hrozně častý, tady ta kombinace toho sadismu s tím sentimentem. A pak ještě z toho mám pocit, když vlastně znám to vždycky jenom takhle jakoby vzdáleně ten příběh, tak když je to většinou je to chlap, který se takhle chová, tak já z toho cítím, že vlastně i když se k té ženě a k těm dětem chová třeba, nebo ty zvířátka jako hrozně jako přelaskavě, takže i v tom je ten sadismus, že vlastně tu ženu vůbec nebere rovnoprávně nebo rovnoceně takhle. No. Vy vlastně narážíte na specifickou skupinu lidí, která se běžně jako lidmi označuje za psychopaty. A to je jedno, že ten termín je dneska už se nepoužívá jako v odborné jako v diskuzi, ale to je jedno. Ale to, co vy popisujete, je, až třeba Erich Fromm to popisuje jako anální sadismus. A ten je právě, to byl třeba typicky Heinrich Himmler. Člověk, který v zásadě nedává najevo nějaký emoce typu, že by to křičel a hřuřivej. Ne, on je vlastně pořád takový uhlazený, klidný. Většinou ti lidé jsou velmi pedantičtí, takový velmi pořádní, takže jsou jako čistí, upravení. A potom zároveň ti lidé jsou ale vnitřně emočně naprosto ploší. Oni emoce moc nezažívají, ale oni ten hlad po těch emocích mají. Takže oni se dopřávají takovou tou, naopak tou v úzovkách levnou formou, že potom, jak si se hroutí nad tím, že přijedou ježka, tak tam jako udělají prostě velkou scénu a vyprávějí to dalších 10 let, jak to bylo hrozný a tak. Taková teatrálnost, ale oni by to rádi prožívali, takže oni potom právě se, jako to může být muž i žena samozřejmě, tak se třeba rozplývají nad tím kočárkem, jo, s tím miminem a je to až přehnaný samozřejmě. A jako, že by toto byl sám o sobě nástroj té moci, to si myslím, že je spíš přidružená výroba v úvozovkách, ale že ti lidé jsou jako posedlí nebo mají potřebu vlastnit, no ano, protože jeden z takových jako důležitých atributů, abych mohl o někom mluvit, že to je sadista, psychopat, tak je absence empatie. On vlastně toho druhého člověka nevnímá jako svébytnou lidskou bytost, on ho vnímá jako věc. Ale jako věcí má rád. Já nevím, jak vy, já mám třeba celkem rád svoje auto. On nechce, aby ho někdo rozbil, ale a divil bych se, kdyby to auto mi odešlo. Takže stejně funguje takovýhle člověk. Když mu odejde manželka, tak on to opravdu jako vnímá jako
nepochopitelnou zradu a pak se může chovat nesmírně sadisticky a svým způsobem on jí má rád, ale pořád jako tu věc, jestli toto je případ někoho z těchto lidí, já netuším, možná toho hledat prvního, ale to je, to nevím, jenom odpovídám na to, že ano, ty rysy, které popisujete, existují a vážou se k této poruše. Tak já naštěstí jsem tak mladá, no, jsem stará, ale tak mladá, že jsem nic podobného neprožila. Ale jednu věc, víte, když už se někdo vyválí, je to ten syndrom dítěte, který pořád říkáte, tak buď čistý, buď čistý. Pak se svalí, trochu se vyválí a pak už je mu to úplně fuk, jak je obalený v tím bahnem. To je, myslím, jako jeden faktor, který se stává asi u toho výslechu, nebo u těchto těch drastických výslechů. A druhá věc, víte, ten člověk třeba, já jsem to taky trošku zažila u někoho, jako ten člověk prostě říká, potom už začne mluvit, říká všechno, co ví. A já, když jsem to třeba četla, tak jsem říkala, tebe to, chlape, bude mrzet. A seš přitom tak vzdělaný, chytrý člověk, tebe to budeš rád. Čili máte takový pocit, soucit s tím člověkem, kterým hold to nevyšlo a začal se v tom bahně válet. Jo. To myslím, že hraje velkou, velkou roli. To porozumím. Ale jo, jako ten, to jsou nešťastní osudy, ty lidi, to je jasný, ten soucit tam je, pokud jim jsme ho schopni, no. Nemáte chuť zabývat se taky osobností Karla Vaše, prokurátora Karla Vaše? Ježišmarin, to ne. Já jsem se zabýval trošku osobou soudruha Ladislava Máchy, vyšetřovatele státní bezpečnosti a to už mi stačilo. Vaše kreatura, kreatur a už já už někdy taky nemám sílu chodit těma bažinama, no. Nechám to na mladších. Ale u něj je jako se tím zabývejte. Hezký příklad toho, jak ta dcera se dokázala vypořádat. Ta dcera zasluhuje opravdu velikou, veliký obdiv, protože to já si myslím, že znáte ten její osud, ona je opravdu jedna z těch mála, která dokázala s tom postavit a vlastně se pak šla omluvit synovi doktora zavraženého Píky. No. A když to slyšíte, ten její příběh, tak to je vlastně obrovská krize. By konfrontovala s tím, že její otec byla takováhle jako zrůda, takže tam třeba to je. No. Já jenom počarou nejdřív. Šikola žil na Malé Skále a ten syn, který vlastně se odvrátil od osudu otce, byl Bormann, ne Heidrichův syn. A Heidrichův ale taky. Taky jo? Taky, ano, ten jsem i jezdil. Jako... Tak oba dva, takže to je zajímavý. Jo. Ale Bormannův syn byl ten duchovní. Ano, tak, ano. Má Bormann byl duchovní, napsal o tom příběh, ten vyšel i česky asi před 15 lety. Já jako se skláním před Milošem za to, že se pustil do tohohle díla, protože myslím si, že to skutečně pro jeho tvůrčí život je asi to jenom to jediný pokus se pustit do těch temných hlubin a asi myslím, že ta odpověď na vaše byla zcela logická, ale vážím si to proto, že otevřel téma, které je tak aktuální a do bližší, vzdálenější budoucnosti velmi aktuální, protože těch patologií sociálních i jiných, i morálních, i v interpretaci paměti vlastní i těch druhých svých blízkých, i třeba národní, je velmi varující situace a řekl bych, že pokud ta knížka vyvolá poplach a určitý neklid a ochotu se ponořit hloub do těch našich bolestí, tak je dost důležitá a cenná, protože když se podíváme kolem sebe dnes, kdyby to byly jenom racionalizace svých selhání z časů nedávných, ale to je už vychloubání se tímto svojí slabostí, bídou, selháním a je to devastující pro určitou úroveň hodnot i morálního apelu lidí, kteří to nevzdali. Myslím si, že to je naprosto zásadní.
Moc vám děkujem. My tobě. Vám taky. A samozřejmě si Miloše i ostatní odborníky ještě odchyťte tady. Nebo vyfoťte. Nebo vyfoťte. Tak jo, děkujeme. A díky. Děkujeme za pozvání a vám všechno.